Říkáte si, proč folklorní koncert nese název Martinský hodový zpívání, když po něm nenásledují krojované hody? A zajímá vás také, jak v Kobylí vinaři a příznivci tohoto nápoje oslavili svatomartinská vína? Odpovědi najdete v následujících minutách v naší reportáži. Tady byly hody na Martina, na svatého Martina, to je svátek, svatý Martin, to byl římský legionář, byl to voják, který obdaroval chudého cestujícího tím, že si mečem rozťal svůj plášť a tak ho trošku zachránil před tím chladem. A proto tady je kostel i k svatému teda Martinu, ale i k svatému Jiřímu. A Jiřího je zase z jara, tak byly hody vlastně dvoje, na Jiřího a na Martina. A teď už je to tak, že nejsou ani na Jiřího, ani na Martina. A my to teda děláme tak, že na toho Jiřího aspoň máme hodovou mši, kde zaspíváme jako náš sbor, teda včil na toho Martina, kdy už je zima a spousta slováckých obcí právě kvůli té zimě si ty hody přesunuli na to teplejší období, tak my jsme to aspoň zachránili tím, že tady děláme ten hodový pořad. Martinský hodový pořad slaví u veřejnosti úspěchy, o čem svědčí také každoročně vyprodaný sál místní sokolovny. Program 5. ročníku se skládal z vystoupení jak místních, tak přespolních souborů. Předně bych chtěl vzpomenout děti z mateřské školy, to je taková, bych řekl, nové ratolesti, to jsou pro tady tuto slováckou obec velmi důležité, aby si ten folklor udržel, tak se musí opravdu s těma malýma a díky tým učitelkám, které jsou velice šikovné a pracují s těma dětma, se nám to daří. Pak tady byli ze Nivničky, z Nivnice teda, ženský sbor Nivničky, oni si říkají, no a byli tady z Boršic u Boršova, nebo u Blatnice přesně. Pak tady byl sbor samozřejmě domácí Jarmily Borovičkové a domácí mužský sbor z Kobylí. Pořadatelé program každoročně obměňují, ovšem s jednou výjimkou. Naše konferenciérka je furt stejná, protože se líbí, tak nebo je taková úspěšná, tak to necháváme na ní, ale snažíme se samozřejmě obměňovat ty soubory. No my domácí tady jsme jako po každé. Hlavním pořadatelem jsou místní mužáci, kterým vypomáhá klub Přátel historie. Ten měl 2. listopadovou sobotu na Pilno, protože kromě této akce hostil ještě festival Svatý Martin v Modrých horách. Proto jsme se za nimi přesunuli ze Sokolovny do muzea. Tak nacházíme se v nádherných prostorách sklepení Kobylského muzea, kde se koná akce Festival otevřených sklepů Svatý Martin v Modrých horách. Návštěvníci můžou ochutnat asi v 35-37 sklepech od Pavlovic přes Bořetice, Němčičky, Vrbici až po Kobylí u vybraných vinařů různá vína, i mladá. Akce se nekoná poprvé, my jsme již v těchto nádherných prostorách po druhé díky klubu Přátel historie, s kterým tady spolupracujeme, místní tetičky nám tady vaří výborné krajové speciality. My se snažíme k tomu dávat kvalitní, dobré víno. Doufáme, že to máme aspoň tak dobrý, tak jak tetičky to jídlo. A samozřejmě další velké poděkování za to, že tu můžeme být, tak patří také obci Kobylí.